Krásné dobré ráno, dneska je úterý 15. srpna, je zhruba 6:30, já jsem asi před půl hodinou opustil kemp. Dneska je to druhý den, co jsem zpátky na trailu z malého městečka, nebo spíš osady Twin Lakes u dvou nádherných jezer v údolí pod horami. Bylo to tam fakt nádherný. A já jsem tam vlastně sestoupil předevčírem z hory Mount Elbert. Když už zmiňuji tu horu Mount Elbert, tak musím říct, že stejně jako Mount Whitney na PCT, ani Mount Elbert neleží přímo na trailu. Schází se, nebo spíš vystupuje se k němu mimo trail a vlastně to ráno před samotným výstupem se hodně podobalo ráno před výstupem na Mount Whitney, jak asi většina z vás ví, tak výstup na Mount Whitney vůbec nedopadl dobře a skončilo to vykloubeným ramenem, takže musím říct, že jsem byl opravdu hodně nervózní a když jsem se stoupil po velmi partizánském sestupu dolů z Mount Elbertu, tak jsem si opravdu hodně oddychl. Potom, co jsem se dostal do Twin Lakes, tak jsem tam potkal mé staré známé, to znamená americký a francouzský pár hikerů. Bylo to moc příjemné setkání. No a potom hned mé kroky vedly do jediného obchodu a to z toho důvodu, že jsem věděl, že tam bude hikerbox, který jsem teda totálně vyplenil a ještě že tak, protože ten obchod byl šíleně drahý, i přestože hikerům nabízí 10% slevu. A jinak potom jsme víceméně začali všichni sušit věci, protože den předtím hrozně pršelo, takže všichni měli všechno mokré. Naše stanoviště bylo u návštěvnického centra, hned naproti obchodu, kde jsem prakticky strávil zbytek dne. Co bylo docela srandovní, tak u toho návštěvnického centra byly velký zelený popelnice a když jsem sušil stan, tak tam na mě začal pokřikovat nějaký starší chlápek, jestli bych mu nepomohl vyhodit pytel. Asi s odpadkama, předpokládám. Každopádně přišel mi takový hrozně divný a ten pytel byl hrozně velký a hrozně těžký. Tak mě hned tak napadlo, protože sleduju opravdové zločiny, tak mě hned napadlo, že v něm měl určitě mrtvolu a chtěl se jí zbavit a teďkon moje DNA je na tom pytli, takže policie má jasného pachatele. Potom, co jsem pomohl pofidernímu týpkovi s mrtvolou a potom, co jsme vysušili všechny věci, tak jsme se přesunuli do takové malé restaurace na jídlo. Já jsem si dal pochopitelně burgera. No a jelikož ostatní měli v plánu odjet do města Leadville a přespat tam hostelu, tak jsem tam vlastně zůstal úplně sám, takže jsem se přesunul zpátky k návštěvnickému centru, kde jsem strávil prakticky zbytek odpoledne tím, že jsem nabíjel powerbanku, nahrál jsem videa, nabíjel jsem mobil a tak dále. No a vyšlo najevo, že ten pofiderní, postarší týpek byl pracovník toho centra. Tak jsme se dali nějak do řeči a zjistil jsem, že zná velice dobře Českou republiku, vlastně i Československo. Má nějaké silné vztahy na Univerzitu Karlovu, takže jsme se dali do řeči. No a dopadlo to tak, že mě nakonec pozval s jeho manželkou k ním domů. Katy a Karl Wagnerovi, tak se jmenovali, mi vlastně poskytli na tu noc celé spodní patro, což byl v podstatě byt pro hosty, takže jsem tam měl obrovskou manželskou postel, svůj záchod, svůj koupelnu, takže jsem se krásně mohl osprchovat, mohl jsem si tam i vyprat, no a potom mi klasicky udělali večeři, měl jsem burgera a pak jsme jen tak seděli, kecali a popíjeli a musím říct, že jsem se v životě neviděl krásnější výhled z obyváku, než právě u nich. Následující den, vlastně včera, zhruba 8 ráno, mě Karl hodil autem zpátky do Twin Lakes, kde začíná vlastně trail. A já jsem včera začal další etapu z města Twin Lakes do města Salida. Ten úsek má asi 84 mil a vymezil jsem si na ně 4,5 dne. Jinak já jsem se v Twin Lakes zdržel ještě asi hodinu a půl, potřeboval jsem nahrát všechny videa. Takže jsem začal hajkovat až tak kolem 10. No a ten první úsek, asi 10 mílový z Twin Lakes, vede kolem těch jezer.
Já jsem si říkal, že to tam bude všechno takové pěkné zelené. Opak byl pravdou, vypadalo to tam úplně jako v poušti v jižní Kalifornii. Všechno suchý na trout, žádná voda a příšerný vedro. Já jsem odpoledne došel k velice důležitému rozcestníku, kde se hajkeři rozhodují, jestli pohajkujou takzvaný East nebo West Collegiate, což by se česky přeložilo asi prostě východní nebo západní trasa. Obě dvě ty trasy jsou zhruba stejně dlouhé, mají asi 85 mil a potkávají se ve stejném místě, odkud se potom dá dostupovat do města Salida. A to místo se jmenuje Monarch Test, čili průsmyk Monarch. No a je mezi nimi velký rozdíl, zatímco ta východní je taková jednodušší, nevede přes hřebeny, naopak vede v nižších polohách a je mnohem méně frekventovaná, tak ta západní trasa naopak vede přes hřebeny vysokých hor a je údajně velmi náročná. Hádejte, pro kterou jsem se rozhodl. O náročnosti té západní trasy jsem měl příležitost se přesvědčit prakticky okamžitě, protože hned po rozcestníku následoval úplně šílený výstup na můj první průsmyk, který se jmenuje Hope. A šílený výstup to byl v tom, že na asi 6 kilometrech bylo převýšení bez pár metrů 1 kilometr. Ale teda musím říct, že ty výhledy stály opravdu za to. Včerejší den byl fakt velmi náročný a velmi dlouhý. Já jsem došel do kempu až kolem 8 hodiny večerní, po tom, co jsem uhajkoval téměř 36 km. A důvod byl ten, že jsem se potřeboval sejít s Gabriel a s Isaacem, nebo s Isaacem, protože mi táhli obrovský pytel barbecue bramburku, takže jsem se na ně hrozně těšil a navíc jsem nechtěl, aby moji váhu táhli oni. Já jsem právě dorazil k rozcestníku, kde začíná nová část Colorado Trailu. Oni tu novou část otevřeli asi tak před 3 týdny, takže já mám tu čest být jeden z těch prvních hikerů, kteří si tuto část, tenhle trail můžou prohlídnout, jde úplně poznat, že tenhle trail je fakt novej, protože tenhle vypadá, jako kdyby, že už je tady nějaký ten pátek. Takže paráda, vyrážím na novej trail, na novou část Colorado Trailu, která slibuje údajně úžasné výhledy oproti té původní trase. Takže už se nemůžu dočkat. Tady po té nádheře a po tom, co jsem překonal další průsmyk v Colorado, který se jmenuje Ends Pass a leží ve výšce 3830 metrů nad mořem, tak začalo
konečné klesání. Já jsem myslel, že mi upadnou obě dvě kolena, jak to bylo prudký. A navíc čím víc jsem klesal dolů, tím větší bylo vedro. Já dneska obědval poměrně docela pozdě, asi kolem 2 hodiny, protože tam nikde nebyl dobrý vodní zdroj, anebo tam nebylo místo, protože jsem si potřeboval usušit stan. Takže u první možné řeky jsem to vypakoval. Konečně jsem se napil ledové vody, konečně jsem se trošku opláchl a konečně jsem si schladil ty moje bolavé nohy. Chtěl jsem si tam dát i oběd, respektive oběd jsem si tam dal, ale naládoval jsem to do sebe obrovskou rychlostí, protože tam byly všude mouchy, které mě žraly zaživa, takže po obědě jsem byl asi do 15 minut a pokračoval jsem dál. Jinak já jsem teď na asi 2,5 míle od kempu, kde to dneska hodlám zabalit. Doufám, že tam bude nějaký rovný místo, protože oficiálně tam žádný kemp není, ale je tam potok, takže doufám, že se mi to podaří. No a nachystám se na spaní a půjdu pomalu chrápat, takže zase zítra. Kuk? Stalker.